Procházku po městě začneme na Jiřího náměstí, které je nejstarší částí města a bylo vždy jeho tržním centrem. Půdorysy současných domů pocházejí ze středověku. Původní malebná renesanční podloubí vzala za své při dvou velkých požárech na počátku 19. století. Dominantou náměstí je bezesporu zámek, který je nejstarší a nejvýznamnější památkou Poděbrad. Veřejně přístupná je ale pouze bývalá hradní kaple s památníkem krále Jiřího a severní podzámčí, kde se nachází divadlo a kino. Před zámeckou bránou stojí jezdecká socha krále Jiřího od renomovaného sochaře Bohuslava Šnircha. Divadelní ulicí projdeme do Lázeňského parku, který je právem chloubou města. Nejpřitažlivější je v jarních a letních měsících, kdy je v plném květu a četné vodní prvky lákají k odpočinku a osvěžení. Mnohá stromořadí i solitérní dřeviny doplňují hodnotné figurální plastiky od předních českých sochařů. V centru parku stojí krytá libenského kolonáda s charakteristickou sklobetonovou kopulí, postavená v roce 1938 podle projektu architekta Vojtěcha Kerharta. Severní část parku uzavírá funkcionalistická budova Poděbradského nádraží architekta Vojtěcha Krcha z roku 1932. Celková silueta budovy připomíná parní lokomotivu. Na východní straně promenády stojí několik významných lázeňských domů. Nejstarší z nich je hotel Libenský, původně Lázeňský hotel krále Jiřího, postavený v roce 1912. Přímo před jeho hlavním vchodem se již od roku 1936 nachází rarita zdejšího parku – květinové hodiny. Na západní straně parku upoutá vaši pozornost opuková vila z dílny význačného českého architekta Josefa Fanty, zvaná Kouřimka. Podobnou zajímavou stavbu ze stejné dílny, Obereignerovu vilu, která vznikla přestavbou opukové stodoly, potkáte pár metrů odsud cestou na Riegerovo náměstí. Další významnou památkou města je kostel Povýšení svatého kříže, který stojí východně od náměstí na staré obchodní cestě dnešní ulici Palackého. Do hrobky zbudované současně s kostelem byla pohřbena první manželka Jiřího z Poděbrad, Kunhuta ze Šternberka. Hned vedle kostela v ulici Nadláždění, která je nejstarší dlážděnou ulicí ve městě, se v místech první středověké poděbradské školy a špitálu zvaného Kunhuta nachází Polabské muzeum. Úzkými uličkami projdete na zámecké nábřeží, kde kotví výletní loď král Jiří a k jezu s lávkou a hydroelektrárnou postavenou v roce 1918 v novoklasicistním stylu. Na druhém břehu Labe stojí za zmínku havířský kostelík, postavený v roce 1516 na památku popravených vůdců vzbouřených kutnohorských havířů a městský hřbitov, který je dílem význačného secesního architekta Josefa Fanty a který je již od roku 1963 veden jako státem chráněná památka. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu.